psán z pohledu hlavního hrdiny, což je Om Nat Samcův učebník tantry, který se jmenuje Kelly. Kelly více než duchovně založený člověk je člověk, který spíš má rád ženy. Dalo by se to slušně a stručně shrnout, že je dívkař. Tomu samozřejmě odpovídá jeho styl myšlení a jeho slovník. Pojedeme nahoru Kemokus za tantrou. Ha! Doufám, že půjde o tantru levé ruky, zaprovokoval jsem. Samozřejmě, odpověděl Om Nat Samec. Zůstal jsem stát jako stopořený. Tady, na Jávě? Ano, dokonce to není daleko. Nevěděl jsem, že existuje taky muslimská tantra levé ruky. Všechna náboženství mají svou VIP tantra verzi, Kelly. Já vím, viděl jsem to na tom, co jsi mi předvedl z Biblí, ale u muslimů mě to překvapuje. Až uvidíš islám nahoře Kemokus, zapomeneš i na Kama Sutru. To těžko. Podívej, Kelly, sexualita a duchovní extáze šly vždycky ruku v ruce. A to i u lidí v dlouhodobém celibátu. Vždyť i vysoké duchovní stavy opatky kláštera svaté Terezy z Avily její přítel svatý Jan z Kříže zaměňoval se sexuálními orgazmy. Toto věčné sousedství sexu s duchovností nakonec vedlo k pokusům posílit či urychlit duchovní stavy sexualitou. A o to též jde nahoře Kemokus. Sex zde má posílit modlitby poutníků. A to tam jako budeme mrdat. Já ne. Mám až do úplňku naprostý celibát, ale ty ano. Začínám měnit názor na islám. Mimochodem, proč máš celibát? Protože tantrické měsíce přinášejí do života namáhavé peřeje událostí, prokládám je celibátními měsíci, které umí život zpomalit. Olej, jak říkají vodáci, mi prostě dělá dobře. Dodal, když viděl, že nechápu. Myslím, že celibát je na úplný hovno. Vidíš, a jak se někdy dobrý hovno hodí? Odpověděl, čímž narážel na moji zácpu. Už 2 dny se nemůžu vysrat. To na tebe se slal Hospodin za čtení Bible na záchodě. Dovídal si mě cestou na Mount Kemokus. Přijeli jsme včas. Zítra je pátek, den muslimských modliteb. Každých 5 týdnů tu pořádají mega pátek a ten začal právě dnes. Mé ranní nadšení rychle vyvanulo. Zatímco Om Nat Samec dělal rozhovory s poutníky a knězi, já ztrácel v mnoha tisícovém davu trpělivost. Největším vzrušením bylo pozorování víry poutníků v sílu hrobu nějakého prince, co byl milenec své matky. Lidé tomu hrobu svěřují nejrůznější přání a někteří z nich, aby sílu modlitby zesílili, skutečně chodí mrdat. Jenomže v tom není žádné kouzlo. Prostě lezou do hodinového hotelu, popadnou kurvou a je to. Nějaký děda, co si sedl vedle mě, nadává na dobu a vzpomíná na staré dobré časy. Prej, hodinové hotely jsou v celku novinka a že za jeho mladých let to tu duchovní milenci dělali všude kolem. Na trávě, pod stromy a tak. Zřejmě nějaký šmírák, co je mu líto, že nevidí skrz zeď. Pokud se pomilovali 2 zcela neznámí lidé, přání vyslovené v modlitbě se začalo okamžitě plnit. Ale s prostitutkou to podle něj nefunguje, protože tam není oboustranné nadšení víry. Kdy nudného dětka se z ničeho nic proměnili v řeč mudrce. Když někdo umíral, anebo toužil po skutečně zázračném přání, které měnilo chudáky v boháče, bohaté v krále, škaredky v krasavice a odmítané v milované, musel sem na Mount Kemokus přijít 7krát a pokaždé se vyspat s jinou neznámou ženou. A to v době Velkého pátku. No, Velký pátek je sice právě teď, ale zatím mě to moc nebere. Teprve soumrak dal místu magickou atmosféru. Zatímco sleduju ženské kolem, přemýšlím nad starcovým vyprávěním a připadá mi,
že všechno už je jenom legenda. Ženský je tu totiž daleko míň než chlapů a nejen, že to nejsou blonděté Švédky, ale většinou jen postarší nebo škaredé ženské. A pokud se nějaká samice přece jen zjeví, pak nejeví pražádný zájem o kontakt, byť jen oční. Nejdál jsem se sexuálně dostal se skupinkou děvčat, co se se mnou chtěla vyfotit. On nadsamec mi řekl, že byl knězem, nebo jak jim to říkají, přizvaný k nějaké duchovní aktivitě a že se má bavit, jak umím. Fakt skvělé. Zatímco jsem do sebe cpal oschlou rýži a posté se zbytečně natíral repelentem, pukal jsem vzteky, že mne na ty orgie či na jaké hrobeso s tím knězem šli, nevzal taky. Jak se tak nudím a vztekám, najednou mě zaplavuje klid. Jako by se čas zastavil. Nejen, že mi došlo, že zmiňoval svůj celibát, takže žádné hrobezo se nekoná, ale pocítil jsem, že zrovna teď je můj život na správné cestě. Bylo to kolem půlnoci. Meditoval jsem a zároveň potřeboval u stromu, když mě kdo si vyrušil. Ne fyzickým dotekem nebo hlasem, ale telepaticky. Pocitově se mnou cosi jakoby dotklo na hrudi. Rozhlédnu se kolem, jako bych byl na jiném místě. Tantra byla cítit v každém nádechu. Jdu směrem k hrobce a najednou mě příjemná dlaň chytá za ruku. Srdce se mi rozbušilo. Podívám se na ní a vidím krásnou Šehrezádu. Nevím, co říct a ticho už je nebezpečně dlouhé. Tak říkám, pomodlíme se spolu. Její oči řekly ano a já zažil 1001 noc.